krásná a tajemná země věčného sněhu. První ledovec, je to nádhera. Odhalte s námi fascinující tajemství. Všechno je tady výzva. Ledového kontinentu. Nejchladnější zaznamenaná teplota na Antarktidě je -89 stupňů Celsia. Největší zásobovací výzvou pro výpravu je dostat stovky tun nákladu na ledovec. Antarktida? Cesta do Bílé pouště. V pondělí ve 21.55 na CS Mystery.